Zdravím vás, milí přátelé, vítám vás u nové série. V této sérii si probereme různá středověká křižácká království. V dnešním díle si probereme Jeruzalémské království. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Jeruzalémské království bylo jedním z významných státních útvarů, které vznikly v důsledku první křížové výpravy v 11. století. Toto křižácké království, založené křesťanskými bojovníky po dobytí Jeruzaléma v roce 1099, mělo klíčový vliv na politické a náboženské dění ve středověké svaté zemi. Historie Jeruzalémského království. Před založením Jeruzalémského království se v oblasti odehrávalo mnoho politických a vojenských událostí. První křížová výprava byla vyhlášena papežem Urbanem II. V roce 1095, aby osvobodila svatou zemi od muslimské nadvlády. Během této výpravy bylo město Jeruzalém dobyto v roce 1099, což vedlo ke vzniku Jeruzalémského království. Jeruzalémské království bylo oficiálně založeno po dobytí Jeruzaléma v červenci roku 1099. Gottfried Bouillon byl zvolen prvním králem, ale odmítl si vzít královský titul a zvolil si titul ochránce svatého hrobu. Jeho bratr Balduin I. se stal prvním králem. Během křižáckého období si Jeruzalémské království udrželo relativní stabilitu a vytvořilo komplexní systém feudalismu. Zahrnovalo města, jako byl Akon, Jaffa, Bejrút a Aškalon. Království čelilo hrozbám ze strany muslimských vůdců, zejména sedlužských Turků a později ajubovských sultánů. Během 12. a 13. století se odehrály další křížové výpravy, které ovlivnily osud Jeruzalémského království. Druhá křížová výprava v letech 1147 až 1149 a třetí křížová výprava v letech 1189 až 1192 přinesly změny v politickém uspořádání a vytvořily nové aliance mezi křižáky a muslimy. Osídlování Jeruzalémského království. Jeruzalémské království v počátku tvořilo základní obyvatelstvo vždy palestinského původu. Palestinci se zdržovali především na venkově a jejich počet se odhaduje na 250 tisíc. Venkované byly z převážné části muslimové, ale vyskytovaly se zde i výjimky, a to kolem měst jako je Betlém, Ramla, Gaza, Kerak a východní Galilej. Zde převažovali křesťané. Také okolí nově zakládaných křižáckých hradů bylo osídlováno evropskými křesťany. Po první křížové výpravě zůstalo v nově založeném království odhadem asi 10 000 křižáků, poutníků a jen malý počet rytířů. Bylo tedy nezbytné získat pro nové království nové osadníky z Evropy. Na konci 80. let 12. století žilo v království Jeruzalémském 90 až 120 000 Evropanů. Západní osadníci zalidňovali především velká přístavní města, zejména Akon, který měl odhadem až 40 000 obyvatel, a Tyros. Ten měl 30 000 obyvatel. Osídlení Jeruzaléma, jehož původní obyvatelstvo bylo vyvražděno po jeho dobytí roku 1099, již bylo obtížnější, protože nebyl obchodním centrem a ani střediskem řemeslné výroby. Nové osadníky navíc odrazovalo jeho nehostinné pouštní okolí. K osídlení města proto v jeruzalémští králové lákali kolonisty mimořádnými privilegiemi. V době bitvy u Hatínu, to znamená roku 1187, měl Jeruzalém přibližně jen 20 000 obyvatel. V čele města stála městská rada, kterou jmenoval pán města, a v jejím čele stál vikomt. V kompetenci městské rady bylo také soudit východní křesťany a muslimy. V přístavních městech zasedaly soudy pro námořní záležitosti. Ve velkých obchodních střediscích měli rozsáhlá privilegia italští kupci, kteří měli vlastní samosprávu a kostely s duchovním nezávislým na místní církvi. Toto postavení však nebylo ve městech stejné a v jednotlivých městech se lišilo. Nejvýznamnější postavení měli obchodníci z Janova, Benátek, Pisy, ale i z Marseille nebo Amalfi. Navzdory tomu, že Latinové představovali asi čtvrtinu všeho obyvatelstva, v celém Jeruzalémském království ve městech však tvořili většinu. Politická struktura a vláda. Feudální systém.
Jeruzalemské království bylo založeno na systému feudální vlády, kde král uděloval půdu a privilegia šlechtě a rytířům, výměnou za vojenskou službu. Tento systém poskytoval království potřebnou vojenskou sílu, ale zároveň vytvářel složité vztahy mezi feudály. Náboženská role. Království bylo spojeno se svatým hrobem v Jeruzalémě, což mělo silný náboženský vliv. Král byl zároveň titulárním chráněncem svatého hrobu a jeho vláda byla často podporována církevními autoritami. Vztahy s Evropou. Jeruzalemské království udržovalo diplomatické vztahy s evropskými královstvími a církvemi. Tato spojenectví hrála klíčovou roli při zajišťování podpory a finančních prostředků pro království. Kultura a společnost. Kulturní rozmanitost. Křižácké období přineslo do Jeruzalemského království kulturní rozmanitost, kdy se setkávaly západní a východní tradice. Tato kulturní směs ovlivňovala architekturu, umění a každodenní život v království. Vliv byzantské a muslimské kultury. Během existence království se setkávala křižácká společnost s byzantskými a muslimskými vlivy. To mělo vliv na jazykovou, architektonickou a kulturní podobu Jeruzalemského království. Pád Jeruzalemského království, ztráta teritoria a obležení Akonu. V průběhu 13. století se situace začala zhoršovat pro Jeruzalemské království. Postupné ztráty území a obležení strategického města Akonu v letech 1290 až 1291 vedly ke kolapsu království. Konec království. V roce 1291 bylo Jeruzalemské království dobyto muslimskými vojsky pod vedením sultána al-Ashrafa Chalíva během 7. křížové výpravy. Tím skončila existence tohoto křižáckého státu. Závěr. Jeruzalemské království zanechlo trvalý otisk ve středověké historii, křížových výpravách a vztazích mezi křesťanským a muslimským světem. Jeho vzestup a pád odrážejí složité politické a náboženské dynamiky té doby, zanechávajíc dědictví, které stále ovlivňuje chápání historie a mezináboženských vztahů. A to je pro dnešek vše, přátelé. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr, koment, sdílněte to mezi své přátelé a uslyšíme se u dalšího videa. Zatím naslyšenou.